Křidýlka by mu slušela, říká holčička a nadšeně se na kocoura dívá. Že by mu křidýlka slušela, tatínku? Kocour zavře oči. Radši se vyspí, než aby poslouchal takové věci. Mít křídla ho neláká. Představím si našeho černého kocoura s bílými tlapkami a s bílým medailonkem na krku, jak se vznáší s velkými bělostnými perutěmi. Pane Petiško, lidé mají rádi vaši příběhy a nalézají si k ním cestu a říkají, že je to takové potěšení pro chvilky, kdy je člověk i smutný a dostane se mu od vás potěšení v té knize. Můžete trochu podkrýt metodu, jak píšete ty povídky a nebo co vás vede k psaní těch povídek? Tak mě se lidé často ptávají, jestli si to vymýšlím, tak říkám, že musím ty příběhy měnit, protože když mi lidé vyprávějí, tak jsou tak nepravděpodobné, že by tomu nikdo neuvěřil. Život si může dovolit víc než spisovatel. A já je píšu proto, abych se sám nějak dostal do lepší nálady, tak jsem vždycky hrozně rád, když se to stane i někomu z těch, kteří to čtou. Nejsem sám adresát. A píšou vám čtenáři ohlasy na to? Nemyslím jenom na sociální sítě třeba, ale dopisy, nebo setkáváte se přímo i naživo při besedách s reakcí. Co vám říkají na ty povídky? Oni navážou na nějakou konkrétní povídku a řeknou vám, to se mně také stalo, anebo spíš přispějí dalším příběhem do té vaší pokladnice? Nějakým jiným dalším z jiného úhlu, ale podobně, jak jste řekl tu hezkou větu, život si může dovolit víc než spisovatel. Jak to je? Tak, jak reagují lidé? Bývá to všemi způsoby, které jste vyjmenoval, ale zpravidla každý si najde nějakou povídku. Při jedné autogramiádě za mnou přišel jeden mladík a chtěl, abych mu podepsal tuhle povídku. Tak jsem říkal, proč ne knížku? Říkal, víte, tahle povídka mi hrozně pomohla, tu jsem potřeboval. A líčil mi svoji nešťastnou situaci rodinou a jiná dívka zase tam velmi vřele přijala povídku o pánovi, který přinese do kostela cedulku a ti tam kostelník přidělá a ten kostelník řekne, že ji přidělá, ale že to je takový divný. Na té cedulce stojí, pane Bože, děkuji ti za to, že jsi mi nesplnil moje přání. Protože lidé by často chtěli, aby si jim jejich přání nesplnila, byli by šťastnější. Mm-hmm. Každý spisovatel má také speciálně člověka, na kterého dá, na jeho vkus, na jeho radu. Máte to tak i vy? Nebo lépe pro vás, nemyslím teď konkrétního kritika, ale přece jenom člověka, který rozumí literárnímu řemeslu. Je někdo takový, na koho hodně dáte a jehož názor nebo pohled zohledníte, když třeba sestavujete ty soubory těch povídek? Tak moje maminka spolupracovala s tatínkem na 90. jeho knížkách. A i když je teď 92 let, tak stále je tím nejdůvěryhodnějším čtenářem, na kterého dám. Mm-hmm. Pozdravuji.